A teď půjdeme dopředu a teď tak to tleskáme. Tak si tleskáme, to tam potom ten rytmus. A jdeme zase zpátky a to je všechno. Jo, takže to je jednoduché. A paní ředitelko, co to je za tanec? Tanec radosti. A proč se mu říká radosti? Protože radostný, takový. Dobře. Tak, 3, 4, 5, 6.